Myslím si, kámo, že bys to mohl přejmenovat na lauťák třeba. Byl nalomený, že si pořídím lauty, už jsem jí měl v košíku na Banggoodu. Jestli jste z Plzně nebo z okolí, můžete napsat, můžeme se domluvit, že to ty vole na celou vesnici, je to bomba, ale doufám, že nemáš šonku, kámo. Přidáš plyn a dělá to bzz, bzz, bzz. Čau, Denny. Zdraví tě, Denny. Dualtron 187. Takže zastavili jsme tady na krásném místečku na tribuně, jak můžete vidět, protože teďko bychom si tady chtěli s váma trošku pokecat o komentářích, které jste nám psali k videím a o nějakých dalších srandách. A jak vidíte, teda vyrazili jsme s manťákama, dneska to není Vset a manťák, ani iScooter a nic jiného, je to manťák 10 a Mantis 8. K minulému videu, kde jsem jel do práce na koloběžce, tak jste psali pár dost pěkných komentářů, a jdeme se na ně podívat. Tady třeba píše Radek, že jeho první koloběžka byla Vset 9+. Gratuluju, kámo, jsme na tom úplně stejně a je to naprosto super volba, za mě daleko lepší než nějaká Xiaomka. A teďko prej jezdí Teveran Blade GT2. To už je docela slušná mašina. Všechno lepší než Xiaomka. Denny, víš, jak vypadá Teveran Blade GT? Vůbec netuším, kámo. Takže tady vidíte obrázek. Jo, tak takhle vypadá. Takhle vypadá. To vím. Jo, je docela, jakoby, to je docela dobrá koloběžka a ještě neměl jsem tu čest na tom jet, ale gratuluju, kámo, ta koloběžka teda za mě jako fakt palec nahoru. Nejezdím moc po městě, spíše mezi město a příroda. Tak to chápu. Každý má jiný priority, kde může jezdit, no. Příroda, no. To je jakoby ono, někdo prostě svoje koloběžky bere i do lesa a na polňačky a viděl jsem už i na YouTube, narazil jsem na jeden kanál, kde týpek jezdí skoro jenom po takovýchhle rozbitých lesních cestách a takhle a opravdu ty koloběžce dává napít. Teď si nespomenu na ten název toho jeho kanálu, ale když po YouTubeujete, tak to určitě najdete a teda musím říct, že já bych tohle se svým manťákem nedělal, na toho mám moc rád, je to prostě na ježdění jenom po asfaltu. Takže asi takhle. Tam je čím víc jako hrbolů, tak tím víc pak budete řešit nějaký problémy, že jo. Takže si rozmyslete, jak budete jezdit, protože taky, že jo, ta nějaká amortizace tam taky je. Přesně, když si vybíráte první koloběžku, pokud nejdete úplně budget cestou, jakože kupovat si Xiaomku, což jakoby nikomu nezakazuju, je to za mě jako stroj, který vydrží, nemusíte se o to vůbec starat, bude to jezdit, ale neužijete si s tím žádnou zábavu. Je takhle, to takový pomalejší, ale jako na to normální pojíždění do práce, to jako stačí. Do práce, ne? Na nákup z práce, no. Ale to je asi tak všechno, nebudete s tím prostě jezdit o víkendu, jen tak se projet asi. No. Potom nám tady píše komentář uživatel, který se jmenuje Dualtron 187. Tak to což, asi budu mít za koloběžku. Což je, kámo, docela paradoxní, protože tady píše, že má Lautie ES18 Lite. Změnit název kanálu. Myslím si, kámo, že bys to mohl přejmenovat na lauťák třeba. Jsem s ním spokojný, jezdím skoro za sucha, starám se o ňu a je lautievě být dobrá, keď věš, čo je imbus a kluč a nějaký sprej na tlmiče. Je to fajn koloběžka, za tě peněze, nech se darí. Věřím ti to, moje první koloběžka, než jsem koupil toho Vseta, tak jsem taky už byl nalomený, že si pořídím lauty, už jsem jí měl v košíku na Banggoodu. Ale myslím, že jenom kvůli tomu, že ji nějak nakonec neměli skladem, asi po týdnu mi napsali, že to jakoby neodešlo a není tam, tak jsem tu objednávku zrušil a díky tomu jsem měl vlastně potom toho Vseta. Takže nemůžu hodnotit, ale za mě asi, jako co vidím u ostatních lidí, tak si na to úplně nestěžujou a jsou i borci, kteří na to mají najeto 20-30 tisíc kilometrů a to už je pěkný, furt to jezdí. No. Ale jako ke každý koloběžce je dobrý, že si tam dělat servis, takže ne dobrý to umět, ale ke každý koloběžce jako je dobrý umět nějaký servis, protože teď jsem potkal třeba týpka na nějaký Xiaomce nebo co a to vrzalo, skřípalo úplně skutečně, jako, že jsem myslel, že se mu to rozpadne za jízdy. Jako. Není to bohužel jenom o té srandě, ale je potřeba přiložit někdy ruku k dílu. No. Jako a auto prostě. Jak jsme sami a měli prostě možnost zjistit, tak lidi, kteří by se nějak vyznali v opravách koloběžek a nebo uměli to nějak jako spravit na tom věci, tak nic je opravdu málo. V Plzni konkrétně neseženete skoro nikoho a i v ostatních krajích Česka si myslím, že to bude podobně, takže pokud si chcete pořídit nějakou třeba Čínu, na který nejsou jakoby náhradní díly ani moc, tak bych se toho už trochu bál. Jednu zkušenost takovou mám a je to opravdu blbý. Radši bych si to trošku... To jí mě doma, ta zkušenost. Stojí u Denny se doma, pořád mohli jste ji vidět v prvním videu a přečti Denny další komentář. Takže píchli jsme, těším se na vaši další jízdu, že máš jí tady, kámo. Denně, to tvoje kamarádko? Jo, je. Můžu pozdravit do videa? Čau, Denny. Zdraví tě, Denny. Zdraví tě, Denny.
To tady máme další, že u tý, toho iX sračky. Je to iScooter sračka 9 a... Je to iScooter iX 6? Tak by to mohl být zapínací switcher. Hele, switcher jsem zkoušel měřit a jakoby když ho zmačkuju, tak je v pohodě. Takže ten to asi nebude. Zkoušeli jsme v podstatě všechno, co na té kolbežce je. Display, zapínací tlačítka, baterku všechno. Jsme měřili, kontrolery, všechno, co se dá, všechno je v pohodě. Další komentář, který máme. Do prdele, legendární Ghost je zpátky. Tady oh je! Čus, tady to jsem já, můžu si mě prohlínout celý svý krásy. Vole, bacha! Martin Senkify nám píše, kluci parádní výlety a úplně jste ve mně opět probudili chuť si nějaký silnější stroj pořídit. Už jsme četli minule, mám pocit. Ale to je dobře, že ve vás probouzíme i ten pocit toho ježdění, jo, pocit. Že si třeba někdy budete chtít, to bude nás víc, tak můžeme dát někdy nějakou společnou cestu. Jestli jste z Plzně nebo z okolí, můžete napsat, můžeme se domluvit, vezmeme auto, klidně přijedeme, natočíme vaši koloběžku a budeme rozšířovat povědomí o koloběžkách dál a dál. To by šlo. Pak tady máme Daniel Gamer. Gamer nebo Gamer? Daniel Gamer TL1QZ. Super video, líbí se mi vaše cestování a koloběžky, máte hodně pěkný. Taky mám koloběžku, ale ne takovou. Tak to mě mrzí, kámo, doufám, že na tom zapracuješ. Doufám, že nemáš šonku, kámo. Tyhle, to jako ne, kdyby tak. I kdyby, hele, prostě furt taky dobře, spadáš do kolo. A pozor, kolo, nejlepší komentář, jo? Nejlepší komentář. U videa nejlevnější koloběžka, co jede 60. Já jsem se na to díval 16. Kámo, díky, že jsem se na to díval. Dobrý, kámo, jsi fakt frajer. A teď je 14.43 a my to tady točíme. Jestli na to někdo koukáte ve 14.43, napište nám to do komentářů. A, jste frajeři. A ještě tady máme komentář k včerejšímu videu, kde jsem měl do práce opět. A píše to Elegant 27. Těž jsem motorkár, mám Aprilia RS 660, jazdím vela ročně, okolo 16 000 km, ale koloběžka je super v tom, že můžeš tam, kam na motorky neplatí žádné zákazy. To úplně jako trošku bych pochyboval, no. Protože nemůžeš úplně vyloženě, že jo, do zákazu vjezdu nebo vchodu nebo takhle, tím, že jedeš na koloběžce, tak nemáš jako 100% privilegia i nad chodcema nebo takhle. Hlavně jste už normální účastníci provozu, takže vaše povinnost je znát značky, jak máte jezdit na ty silnice a takhle všechno. Takže to už je vaše povinnost, jakmile jezdíte s tím po silnici. Když už jedete, no. Buďte maximálně na té silnici ohleduplný, protože jo. Řidiči v autech, tady ty koloběžkáře většinou nemají moc rádi, ale na druhou stranu to chápu, protože některý koloběžkáři jsou opravdu bezohlední a vědou vám tam, že to nečekáte pod ty kola a chápu i to z pohledu toho řidiče, že to může být fakt nepříjemný, takže jezděte u krajnice co nejvíc a co nejopatrnější, abyste prostě nespůsobili žádný srágory a nemuseli řešit kraviny. Na to kraviny. Je hory, pane Bože, jenom to ne. Píše, hele, že má Kugo Kirin G2 Max a super je i v teréně po lese, alebo na polné cesty. Na rozhledňu je to top, hlavně to ticho. Ticho určitě oproti motorce teda jako můžu potvrdit, i když někdy prostě tu motorku si chceš jako potůrovat, že slyšet ten zvuk prostě u koloběžky takové. Vydáš vložky z tlumiče a jedeš, ne? Přesně, řve to ty vole na celou vesnici, no. Je to bomba, chceš ale... Chceš motorku prostě. Chceš to, ale ty vole je to bomba, tak když ti je prostě 18, no třeba. Mě úplně třeba u té koloběžky asi mi ten zvuk nějak nechybí. Tím, že jakoby tady ty minimotor s kontrolery mají takový ten bzučivý pěkný zvuk. Tak nám to i tak trošku jako možná ten zvuk vynahradí. No. Třeba jako Xiaomi to má jenom takový to pískání lehký. Nebo iScooter třeba ten taky nezněl jako vůbec v podstatě nijak, ale tuto, jak přidáš plyn a dělá to bzzz, tak to je jako hustý. Ale mají koloběžce něco divného, protože tam jakoby ta jednotka fakt nějak hodně bzučí. A ty dneska si sám říkal, že už je to dobrý. Jo, ale bzučí to stejně jako to bzučilo předtím, jakoby, když to bzučilo ještě málo. Když to jo, takže jo. Takový v pohodě bzučení. Jo, takový už jsem na to zvyklý. Guma zatím drží. Jo, a ještě jeden tip pro někoho, kdyby někomu to taky hodně bzučilo, tak to může dělat tady ten kryt, protože jsem tam měl bordel mezi tím, a jak ty šroubky tam úplně nedosedly. Chybí ti tam jeden šroubek, jo. Ne? Jo, a už jsem ho strh. A nedotáhl jsem vůbec ty šroubky, tak ten kryt rezonoval a znělo to úplně šíleně, jo. S tím se nedalo ani jezdit. Takže tam byla nějaká těsnicí guma, jsem koukal, taky jsem dal. No, nás už tady to sluníčko pomalu upejká zaživa. No, total. A říkám si, že vzít si bundu dneska nebyl úplně už moc dobrý nápad. Potím se, já to sedím. Přesně. My pomalu teda vyrazíme dál. Myslím si, že k dnešnímu čtení takhle komentářů a k pobavení se s váma by to stačilo. Možná tady do toho povídání trošku hodíme prostřihy na ty koloběžky, co máte vy. Ať to není jenom takhle suchý povídání. Takže my vyrážíme směrem za Doubravku, kde Denis říká, že ještě jedno pěkně
pěkný sezeníčko s výhledem. A... Sezení tam není. Jo, tam, jo, už vím, no jo, tam, tam, jo, no, takže tam. Jsme se našli, jo. Je to super. Kámo, já mám nápad. Kámo, tady je startovní čára. Ty vole. Ty závod, jo. Jakoby každý sám, ale na čas. To by šlo. Tak jo. Jdeme si dát závod!